Tady vidíme vizualizaci útoků, nebo spíš bezpečnostních událostí, tak jak přicházejí v reálném čase do systému Worden. Worden je platforma, kterou už řadu let vyvíjíme a provozujeme v CESnetu a snaží se o to, aby správci mohli snadno si vyměňovat události, které by jinak jinam poskytnout nemohli a aby se dostali k událostem od ostatních. Projektů podobného typu je na světě několik, ale každý je zaměřen trošku jiným směrem. To znamená, některé se zabývají třeba daty z forenzních analýz a jejich sdílením. Potíž je s jejich spolehlivostí a relevancí. Náš unikát je v tom, že v síti CESnetu běží veliká spousta honeypotů, sond, hardwareových sond, statistických analyzátorů. Toto je jenom vizualizace našeho projektu. Skutečná data jsou k dispozici buď v plné podobě, a nebo jako reporty o zdraví sítě nebo o problematičnosti některých stanic v síti jednotlivých členů nebo jednotlivých zákazníků CESnetu, kde vlastně to je primární práce našeho týmu CESnet CERTS. Snažíme se, aby síť byla, co se bezpečnosti týče, v pořádku. Tak v rámci projektu Worden spolupracujeme nejen na úrovni CESnetí sítě, ale i na úrovni České republiky a na panevropské úrovni. V rámci České republiky je to například v rámci projektu CTI, organizace CZNIC a Národní centrum pro kybernetickou bezpečnost. Na panevropské úrovni je to projekt Protective, který se snaží o výměnu bezpečnostních událostí v rámci celé Evropy pod záštitou projektů Horizon 2020 z Evropské unie. Tyto informace jsou užitečné pro celou organizaci, protože kromě toho, že bude sdílet své události, může dostávat od nás například kompletní reporty o zdraví své sítě a o anomálním chování vlastní sítě. V porovnání s předchozími lety ubývá spamu, protože spam je v současné době už takové rádiové pozadí internetu. Přibývá skenů, přibývá slovníkových útoků, ale hlavně přibývá cílených útoků.